tenisové kůty se předívaly na zimní hokej. Tam byly přenosné tribuny. My jsme těm ty tribuny měli na různých sportovištích půjčené, nebo některé stále, ty se demontovaly. A i vedle toho fotbalového hřiště se demontovaly tyto a postavili se tam kole té hrací plochy. Udělal jsem mu doprava, na to skočil, já jsem se točil doleva a dojel jsem až k tomu modrému brankářovi, kterou vlastně laickým způsobem chytl tu moju laštovku, jak se říká. To nebyla rana, to byla laštovka. Rozdílnost, výkonnost, to byli světoví hráči. A pak je všechny zavřeli, skoro. Tam nebyly kabiny ještě, tak jsme měli kabinu dřevěnou nahoře pod strojovnou. Tam nebyly ani sprchy, tak jsme se chodili umývat do takového koryta ve strojovně. Takže ty podmínky byly veskrze pionýrské. To by těžko dnešní mládež snesla. Vím, že třeba o třetině jsme nešli ani nahoru, protože to bylo moc schodů a zničili bychom si brusle, tak každou třetinu jsme seděli na střídačce a čekali, až se upraví led. Tenkrát se upravoval ještě bečkou s teplou vodou a uhrňali to lidé pěšky uhrňáčama po ledě. Tak bylo dané, že kde jsou zaměstnaní, tam musím hrát. A nebo můžu hrát, ale musím mít souhlas určitých funkcionářů, že ho propouští dál do toho světu neobráceně. Ta rivalita byla tak velká, že v tom záběru docházelo k tomu, že ty oba dva týmy se snažili vyhrát tu soutěž a postoupit. A končilo to tím, že se vzájemně snažili ovlivňovat zápasy, aby získali prvenství. Správně tenkrát rozhodli, že je potřeba to sjednotit do jednoho proudu a vytvořit větší klub, který vlastně s příchodem i umělého kluziště vedl k velkému rozmachu zlínského hokeje. Všichni si mysleli, že měli být v tom prvním týmu, který bude hrát tu vyšší soutěž, a ty, co tam se nedostali, tak to těžko nesli. A mnohdy to bylo mezi něma cítit po celou dobu. Většinu z nich jako získal pro trenérskou práci a pro výchovu mládeže. A to byl podle mého názoru největší počin, který se vlastně v počátcích toho hokeje ve Zlíně stal, že se z toho stalo jako organizovaná výchova mládeže, která měla jakýsi řád a smysl. Tento člověk vlastně rozpoznal, že mladé hráče nemůžou vychovávat tatínci, ale že to musí dělat hráči, kteří ten hokej hrávali, ale musí mít k tomu nějakou literaturu, jak trénovat. A toto všechno pan Kotek
zpracoval psacím strojem, nakreslil figurky a vykopíroval několikrát trenérům ve zlínském klubu. No, kdyby jsme to neměli, tak nejsme v extralize už dávno, protože tady nikdy tolik peněz nebylo, aby jsme mohli konkurovat těm bohatším klubům. Takže pokud si nevychováme hráče, tak velice těžko budeme s těma klubama soupeřit. Tady bylo pořád takové jakoby zaklínadlo, jaké jste koupili posile. Pořád se ptali, pořád, že by se něco kupovalo, tak jsem chtěl, aby ty hráči, aby byli tak připraveni a i následně jsem chtěl pomoct tomu, aby hráli v tom extraligovém týmu, aby se tam dostali, nebo aby aspoň dostali šanci, aby hráli. To je znovu to, co dělá podle mě hokejový Zlín Zlínem, že vždycky stavěl na hráčích tady ze Zlína nebo z okolí. A doufám teda, že tomu taky zůstane dál do budoucna. Ta atmosféra byla fantastická, když jsme postupovali, že ty fandové a ty lidé kolem, ta veřejnost jako očekávala, že se nám bude ještě dařit i v té první lize, že budeme porážet ty tradiční kluby a že budeme snad někde uprostřed tabulky. My jsme hráli takový otevřený hokej celý zápas a trvale jenom jsme vytahovali puky z branky a pořád jsme si říkali, Ježišmarja, to není možné, když my to umíme jak oni a bruslíme jak oni a oni nám furt dávají góly. Tu taktiku herní, to správné postavení na ledě, to jsme prostě neměli v sobě. A to bohužel to člověk získá až tou ligovou zkušeností a začne přemýšlet o tom, že tu ligu musíš taky prožít, ne jenom do ní přijít. Ta nehoda Mirka Bezoušky nešťastně na přejezdu přehlídl Lokomotivu. Na Štědrý den díl pro rodiče, aby k ním šli na večeři. Hrát o titul, to nic není. A já rád o záchranu. To je. A protože tam se projevuje ta psychika, všechno. Po Vánoci se to začalo lámat. No. A pak jsme, že se zachraňovali, pak to šlo dolů, že já pak asi hledal každý bod a nakonec jsme v Trenčíně vyhráli a tím jsme se zachránili. Člověk hraje pořád pod tlakem nějakým, že prostě. Musí věřit, že se to povede, no a bojovat za tím. Domácí se do svého soupeře z Bratislavy pustili důrazně. Na vedoucí úspěch Gottwaldova odpověděli hráči Slovanu jenom jednou. Přes snahu bratislavských byli v dalším průběhu lepším mužstvem domácí hokejisté. V průměrném střetnutí vyhrál Gottwaldov zaslouženě 4-1 a postoupil v tabulce na třetí místo. Vždycky ke každému úspěchu je potřeba ten kolektiv, že byli tam, jak se říká, od brankaře, od Jury Králíka až po toho posledního hráče, ať to byl náhradní, kolik, bylo to fungující, bylo to dobře zorganizovaná hra, prostě to mužstvo si věřilo. Hokejisté Gottwaldova ve žlutém dohráli dnes 33. kolo s motorem České Budějovice. Po bezbrankové první třetině se ujali vedení ve 23. minutě Kapustou. Od první minuty jsme vedli 2-0.
jak se říká obrazně. Jo. Takže, a i když nám prostě začátku v tom zápase vždycky se stala nějaká nepříjemnost, že vám ujeli, no Frankly, jak se říká, Jura to chytl, tím pádem, jak se říká, nedáš, dostaneš, takže my jsme nedostali a naopak jsme dali. A my pak jsme třeba byli schopni na jeden, na dva góly samozřejmě vyhrát. Díky tomu, že měli za jednu propracovanou branu za pana Uhra, říkám díky tomu, že to se tak vždycky sejde. Jako když nějakou úspěch dosáhnete, musíte být zdraví, to mužstvo musí fungovat a nesmí být žádný problém. Včera před televizními kamerami došlo hokejové utkání Košice Zlín k velké tragédii. Já myslím, že bychom se nejdříve měli podívat na tu situaci. Přišla v závěru utkání a takových je v zápase desítky. Následky, jak už si řekl, byly ale tragické. Zlomený první a druhý krční obratel a poranění míchy. Čajku operovali v košické nemocnici lékaři doktor Dušan Vanický a doktor Jan Karoli. Operace trvala 2,5 hodiny a ani po ní se kritický stav nezlepšil. Pro mě nejtěžší zážitek v hokeji byl, když nám prakticky na ledě umřel Luděk Čajka. Já jsem byl na střídačce. Luděk byl zaprvé výborný hráč, dobrý člověk a měl rodinu. Že? Byl to taky vůči typ té skupiny tenkrát, která tam byla. Očekával velkou kariéru a byl ochotný pro to udělat maximum. Vnímal jsem to, že jsem věřil, že to bude dobré, že se to všechno spraví a že to bude pokračovat dál, ale postupem času jsem věřil čím dál méně, protože ty zprávy byly víc a víc pesimističtější a nakonec to prostě špatně dopadlo. Rozhodnutí minutu a půl před koncem třetí třetiny, trefil tyčku. Chyba obrovská a je tu gól, který rozhoduje, dává ho Rostislav Vlach po fatální chybě zlínského hráče za brankou. Titul putuje do Vsetína. Je potřeba nejenom umění, ale i štěstí. Ten puk se prostě zastavil a já jsem tam náhodou toho byl. Jo, a když se potom podíváte na video, tak i to, že jsem to dal Kamišovi mezi nohy, tak toho místa tam moc nebylo, takže v tomto případě bych řekl, že to štěstí bylo asi dvojnásobné. Kompuroija ajautuu JYPin Vitali Karamnovin eteen. Yhteen törmäys on raju ja Otevreliä makaamaan liikkumattomana jäähän. Jel po ledě, nemohl na tom ledě zastavit nebo změnit směr a jel nekontrolovatelně k mantinelu a ten Rusák, který tam jel, prostě ho neviděl a projel před ním a srazil se s ním do hlavy a urazil mu vlastně tady mu to jako přerazil páteř. Než odcházel Jarda do Finska, tak jsem s ním vedl rozhovor tady u nás na chodbě, na zimním stadionu a říkám, jsem mu Jarouši, už by ses mohl vrátit k nám do klubu a on mě říká, pane Kožela, já si ještě vydělám a přijdu, nebojte se, přijdu do klubu. No tak odhodlání měl, ale skončilo to taky velmi nešťastně. Nejlepší manžaft v té době vybrakovali celou extraligu a kluky ze Vsetína tam neměli žádné. My jsme věděli, že nemáme co ztratit, ale dávali jsme si obrovskou šanci tím, že to bylo derby, že tam tě to namotivuje ještě víc a ty zimáky praskaly a bylo to sledované. A měl to obrovský náboj a určitě
a i když jsme věděli, že prostě tam mají nejlepší hráče, tak ty zápasy byly vyrovnané. Hučka dává gol! Patrik Hučko prostřelil Čekmánka a Zlín vede 1-0. Nakonec v tom finále vás přehrál přeci jenom setínský útok. Jaké je to pro vás teď bezprostředně po té, kdy jste, znovu říkám, prohráli finále a máte skvělé stříbrné medaile? No tak určitě je to úspěch, abych to jako chtěl říct, jako, že jsme hráli naplno, že jsme se snažili jako do toho dát všechno a že prostě to letos to nevyšlo, ale my jsme strašně vděční jako za ty stříbrné, protože jako, kdyby nám to někdo řekl před sezónou, tak určitě bychom se mu vysmáli. Dobře si uvědomujeme, že začátek soutěže je velice důležitý, protože vždycky přinese klid do toho klubu a i do kabiny. My jsme měli vždy excelentní začátek, ale letos trošku cítíme, alebo máme obavy, anebo strach doslova, že ten začátek bychom nemuseli tak chytit, protože podařilo se nám naplnit tu sestavu tak, jak bychom si představovali. My jsme se strašně báli, úplně to jsme si volali a že Ernest mi dá každý... A tak jsme si volali ty hráče, nějak jsme si zjistili, jak trénuje a to jsme říkali, ty vole, takže my jsme srazy byli třeba v 9 a už v 8 byla narvaná kabina, to nikdy nebylo a radši jsem přišel dřív, já taky, ale získal si obrovský respekt, viděli jsme, že je odborník, co řekl, tak dávalo smysl, dokázal zareagovat v zápasech strašně rychle, úplně to přečetl tu hru. Měl jinačí systém než kdokoliv jiný předtím, takže on byl taky obrovským strujcem toho vítězství. Vidina hrozivého stavu série 1-3 na zápasy vyburcovala první pětku hostů k zoufalé poslední steči. Přesně 3 sekundy před koncem Balaštík svým prvním gólem v playoff vyrovnal a vynutil prodloužení. Soupeř, myslím, že to byl Larry, ten puk dojel, dal dlouhou nahrávku na Lešouna na pravý mantinel. On mě to prostečil do středu a mně se podařilo překonat tehdy brankáře Třince Vojtka střelou pod vyrážičku. Byl to jeden z těch nejhezčích okamžiků mojí kariéry. Nahazuje Antošku před branku, kde ho pohotově backendem trefuje Jakub Pepiš. K rozhodujícímu obratu zavelí až po druhé přestávce první útočné komando, především dvojice Leška Balaštík. Slávisté hrají přesilovku, ale chytrý Leška zaveze puk do pásma, jeho střelu ještě Franěk vytěsní, ale důrazný Jaroslav Balaštík vrací puk do sítě. Genius improvizace Leška si tentokrát s Balaštíkem mění role a přidává druhý gól. A přichází třetí úder. Vražedných 6 minut uzavírá Martin Janáček, který ve 47. minutě po Zubíčkově dělovce doklepává puk za Fraňkova záda. 9 sekund před vypršením 60. minuty pečetí rozhodující výhru 4-1 Jaroslav Balaštík střelou do prázdné branky. Slavia přichází o hokejový trůn. Novými mistry se stávají hokejisté HC Hamé Zlín. Těžko hledat jak kdyby nějaký ten okamžik. Samozřejmě já bych to tak nedával, jak kdyby dohromady bych to nezhrnul do toho jednoho okamžiku. Myslím si, že celá ta sezóna byla dobrá a vyvrcholila jenom tak, jak měla, prostě, že jsme si to zasloužili za celou tu sezonu.
Já už tady ve studiu mám trenéra vítězného týmu, pan Ernest Bokroš, gratuluji. Dobrý večer, děkujem. Tak jaké jsou ty první pocity? Nádherné, nádherné. Samozřejmě, že to pozná každý trenér, který získal titul, a to se nedá popísat, samozřejmě, že si to vychutnám, jako se patří. Tehdy se celé město zabalilo do žluté barvy, byly žluté vlajky. To město se pohltilo tím playoff, tou naší jízdou, a jsem moc rád, že jsme to dotáhli. Všechno se to tak nějak sedlo, životní sezóny jsme měli, Lešon Baláš, takže Bolman Altrichter zachytal fantasticky, takže tak spíš obrovská úleva, protože to playoff bylo strašně dlouhé a navíc doma, takže tam ty emoce byly obrovské. Dobrý večer. Sportovní noviny zahalila bohužel zpráva, která se mi říká za 17 let existence televize Nova asi jako jedna z nejhorších. Pád ruského letadla zavinil smrt 3 českých hokejových mistrů světa. Zemřeli Jan Marek, Karel Rachůnek a Josef Vašíček. Ještě výbor, já tak vlastně. Jestli Grigorenko ji nedostal, znači ne samé lůči. Z točky zrýně Grigorenko 100%. 5-16 do konca prvního periodu. Друзья, у нас сегодня произошло страшное горе. При вылете из Ярославля на матч «Динамо Минск» разбился самолет с командой, тренерами, администраторами команды «Локомотив». По данным, имеющимся на сейчас, из 37 человек выжил пока один человек. Neuspěl ve zlínském dorostu, tady ve Zlíně. Šel hrát na rok do Vsetína, vrátil se úplně jiný člověk, když to řeknu. A měl obrovskou vůli a touhu něco v životě a něco v hokeji dokázat. Tak jelikož to byl spolužák, takže samozřejmě zase od začátku, od té čtvrté třídy, a jsou tam takové vzpomínky z lyžařského zájezdu, kdy jsme se prostě i tam pobili a prostě jsme si museli nějaké věci ujasňovat, a jako zpětně samozřejmě to byla legrace. Karel byl usměvavý, neskazil žádnou srandu a byl ochotný trénovat do úmoru. Herně byl výborný a jako klub kolektivu byl oblíbený. Takže, a byl to taky ten vítězný typ, že ty v tom kolektivu potřebujete hráče, kteří chtějí za každou cenu vyhrát. Přestože mezi námi byl trošku věkový rozdíl, tak jsme si to moc užívali a mně se líbila Karlova bezprostřední povaha v tom, jak prostě to měl vyřešené všechno a jak prostě se uměl rozhodovat, což já jsem neměl, co mě imponovalo. Sekund do konce. Stále varianta 6-4 pro Zlín v útočném pásmu. A znovu Kašpařík a Čajánek na buly. A Zlín opět úspěšný. Filipček bude pálit a dá! 10 sekund před koncem. Filipček vyrovnává na 3-3. Vybavuju si jenom jedinou věc, když mi Rosťa říkal, ať tam jdu. A jsem nechápal teda proč, jako. No a tak jsem šel před bránu, o to víc mě zarazilo, když mi řekl, že jdu na, jakože, do obrany na modrou, tak to už jsem vůbec, jakože, ne to, ale nebyl čas jako nad tím nějak přemýšlet prostě, a vyhrané buly, najednou přede mnou, tak jsem to práskl a dopadlo, tak to dopadlo, no. A Čechovi ta rána neskutečně sedla. Z hokejového hlediska je to určitě nejsilnější zážitek. No. Taková věc se fakt podaří asi jenom jedno za život. No. Někomu možná dvakrát, ale někomu vůbec. Tak dali ho tam na modrou, protože on do čeho křápne, tak buď zlomí nohu, anebo to proletí a golmanovi to zlomí ruku. A teď se to nezastavilo ani o ničí nohu, ani o ničí ruku a proletělo to tam. Takže to tam vystřelilo od modré z voleje, nevím, kdo mu to nahrával a prošlo to tam, tak šťastná střela pro Zlín. Ale samozřejmě byla k ničemu, no.
teď, když se k tomu vracíme. Čtyři finálové zápasy, čtyřikrát vyprodáno, podtrženo, sečteno v obou arénách. Přihlíželo dosavadnímu průběhu finále 28 400 diváků. Je to úspěch, který mají rádi hráči a který mají rádi i trenéři. Urbanec, ještě Leška si zastavuje puk a vymýšlí něco pro Kerera. Kerer dává gol, Žimber je 1-0. Pozitivně a fakt jsem strašně rád za to, co jsem díky zlínskému hokeji a díky hokeji jako takovému mohl prožít, co jsem viděl, co jsem zažil, a já jsem rád za každou minutu. Poprosíme teď kapitána týmu. No a je tady vrcholný moment sezóny. Petr Čajánek jako první kapitán v historii a 76. v pořadí. Ale první, který dostane do rukou Masarykův pohár pro vítěze nejvyšší hokejové soutěže u nás. Žádný jiný klub nebyl ve finále tolikrát, aniž by dosáhl mistrovského titulu dvakrát. Zlín to dnes všechno zlomil a Petr Čajánek si počkal na ostatní spoluhráče, až se společně dotknou Masarykova poháru. A tak toho zvednou nad hlavy vítězů. Já myslím, že pro nikoho nemůže být víc, než vyhrát doma před plným publikem. Parádní atmosféře titul, já jako nemám moc co k tomu říct, já jsem strašně rád, já mám radost. Obrovskou.